Do nového roku bohumínští vstoupili jako otužilci. Přestože se oficiální, tradiční šunichalský ponor kvůli covidovým opatřením nekonal, smáčení v chladné vodě Kališova jezera si místní nenechali vzít. Teplota vzduchu se pohybovala kolem nuly. Pobočka knihovny v Novém Bohumíně je opět v dobré kondici. Budova ze 60. let minulého století prošla kompletní obnovou za skoro 7 milionů korun. Ačkoliv práce skončily už z kraje roku, lidé sem kvůli covidu mohli vejít až v dubnu. Hned v první den jich dorazilo 100. Psychice i tělesné schránce handicapovaných pomáhá nový terapeutický smyslový pokoj. Slouží klientům Městského centra sociálních služeb. Multifunkční metoda, zvaná Snouzelen, kombinuje světelné a zvukové prvky, hudbu, vůni a příjemné prostředí. Tři osobní a jedno menší nákladní. Bohumín je zřejmě prvním městem v regionu, které vydražilo autovraky a nepojízdná vozidla odtažená z veřejných parkovišť. Umožňuje to novela silničního zákona. Od její platnosti nechali strážníci odtáhnout z veřejných parkovišť 11 autovraků. Dalších 19 řidičů reagovalo na úřední výzvy a sjednalo nápravu. Bohumín zlepšuje podmínky pro výuku. Dětem v mateřince v Nerudově ulici nově slouží speciální rozměrný displej. Interaktivní, dotykový a naklápěcí. Základní škola ve Skřečení město pokračuje s instalací rekuperačních jednotek pro lepší klima. Ve třídách zajišťují efektivní větrání. Chvíli ve škole, chvíli doma. Covid mává s výukou. Dopadá i na prvňáčky, kteří se na dálku po internetu učí dokonce psát. Složit ruce v klíně nechtějí ani sportovci. Když nemůžou trénovat v halách, zkoušejí to s pomocí videopřenosu doma, jako házenkářky. Po tragickém požáru, při kterém zahynulo 11 lidí, končí ve Věžáku v Nerudově ulici opravy. Trvaly skoro 8 měsíců a stály 16,5 milionu. Vyhaslé životy připomíná v létě instalovaná pamětní deska. Žhář na podzim přijal žalobcem navržený trest doživotní žalář. Město spouští elektronický portál občana. Nabízí online úhradu vybraných obecních poplatků a pokut, formuláře a ohlášení i přehled splatností poplatků, včetně jejich historie. Služba se dál rozvíjí, tak aby lidé nemuseli zbytečně na úřad nebo na poštu a ušetřili. Vlk, vlčice a jejich mládě se zabydleli v parku Petra Bezruče. Interaktivní sochy pro děti vyrobil řezbář Šimon Pohl. Díky jeho nápadu dřevo, vykácené v místním lese, neskončilo jako palivové a v jiné formě se vrátilo do přírody. Originální nápad podpořilo město. Byty v 8 domech v okružní ulici Bohumín promění na moderní bydlení. Přestavba začala na jaře bouracími pracemi. Projekt za 130 milionů korun je největší investicí za posledních několik desítek let. Město využilo úvěr s nízkým úrokem. Domy si udrží dobový vzhled. Poli mezi Novým Bohumínem a Novou Vsí se lidem otevírá lesopark Na Panském. Pomůže přírodě a volnočasovému vyžití. Na ploše o rozloze 13 hektarů vzniklo 11 tůní různých hloubek a tvarů plus 2 umělé kopce. Zahradníci sem vysadili 4 000 dřevin, z toho 2,5 tisíce stromů. Ostravice, Odra, Olše, turisticky propojeno. Bohumín dostavil poslední úsek cyklostezky podél Odry v úseku mezi Antošovickou lávkou v Pudlově a lávkou přes Vrbickou Stružku. Turistika má zelenou. Neobjeveným skvostem Moravskoslezského kraje jsou meandry Odry na Bohumínsku. Bodovali v anketě.
Tváři ocenění je mořeplavec Richard Konkolsky. Bohumín houfně sází nové stromy. 3750 stromů a 1250 keřů vytvoří na hranici s Dolní Lutyní časem dva nové pásy lesa, takzvané biokoridory. Projekt podpořila evropská dotace. Další dřeviny přibývají na podzim, jde o 200 kusů. Jsou mezi nimi sakury a platan v novém parčíku generací. Stát dokončil stavební část dekontaminace území po bývalé rafinérii za 157 milionů korun. Bagry odtěžily 300 tisíc tun materiálu zasaženého hlavně motorovou naftou a oleji. Zóna získává naději na další využití, jako plocha na jejím okraji, kde soukromý investor vybudoval obchodní retail park. Poprvé po 85 letech od jeho vzniku bude prvorepublikový bunkr u Starého Bohumína napájet elektřina z veřejné sítě. Město vybudovalo přípojku. Doteď bylo tamní muzeum závislé na agregátu. S pomocí dotace k němu vzniká i nová stezka. Zajistí bezpečnější přístup. Nový evakuační výtah, širší dveře do všech pokojů, nová společenská místnost a vznik dalších ubytovacích kapacit. Podlaží domova seniorů Cesmína ve Starém Bohumíně žijí stavebními pracemi. Investice město přišla na 10 milionů. S úklidem pomáhají dobrovolníci. Po covidem poznamenaném jaru ožívá společenský život. Oblíbený závod dračích lodí změnil místo. Ze Starého Bohumína se přestěhoval do Vrbice a zájem si udržel. Po aktivitách je doslova hlad, což potvrzuje nábor malých fotbalistů klubu FK Bospor. Činí se všechny generace, včetně seniorů, kteří si po roční nucené pauze užili sportovní hry. Novou volnočasovou aktivitou Vrbického jezera bude přístaviště. S pomocí evropské dotace vzniká poblíž založené pláže. První návštěvníci nové zázemí využijí v čase babího léta, kdy začíná fungovat půjčovna lodí a šlapadel. Hned ze startu ji vyzkouší 380 lidí. Bohumín hospodaří s miliardovým rozpočtem a investuje taky do kanalizace. Například v Úvozní ulici ve Skřečoní jde o projekt za 25 milionů korun. Záblatí stavbaři pro změnu pracují na nových chodnicích rovnou ve dvou úsecích. Ten delší, dotovaný, má přes 760 metrů. Jde o záměry, na kterých Bohumín spolupracuje s Dolní Lutyní a Rychvaldem. Více jak 30 projektů za skoro 25 milionů korun. Ve školách se investuje ve velkém. K nejnákladnějším patří nová vzduchotechnika v kuchyni Masarykovy základní školy. Rovnou ve dvou základkách pak vznikají nové multimediální učebny a kompletní renovací prošly šatny a sociální zázemí tělocvičny domu dětí a mládeže. Tenisové kurty se vrací. Plochy v areálu za parkem Petra Bezruče se ujalo město a povrchy kompletně zrekonstruovalo. Jde o první etapu zamýšlených úprav. Areál spravuje Bospor. O kus dál, na jeho sportovní hale, v létě vznikla první malá fotovoltaická elektrárna. Pomůže snížit náklady za elektřinu, pro bazén i další místa. Po nucených covidových pauzách se vrací alespoň část akcí. Motory vozů z éry socialismu i z období první republiky zněly hobby parkem na srazu veteránů. Těší se velkému zájmu, stejně jako o pár dnů později pivní slavnosti. Byť se konaly v menším měřítku, dorazily 3000 lidí. Městské části žijí. V záblatí lidé společnými silami uklidí Sokolovnu a její okolí. Na výzvu reagovali a přišly desítky příznivců. V Šunichlu slaví úspěch první ročník Kalichfestu, spolku Město bohů. Hudební akce osloví nejen mladé.
Do starého Bohumína putuje cena pro nejlepší hotel v kraji. Titul patří komplexu pod Zeleným dubem. A v Nové Vsi město staví bytelnou pergolu pro venkovní akce v zahradě dobrovolných hasičů. Další domy s novým kabátem. Bohumín i bytová družstva pokračují v zateplování, opravách a obnovách fasád. O bydlení je zájem. Radnice v tomto roce vyhlásila skoro 330 licitací. Na podzim získalo nájemníky taky 11 nových bytů, vybudovaných rekonstrukcí dvou domů ve starém Bohumíně. Také po bydlení v rodinných domcích je poptávka, cena parcel šplhá nahoru. Stavební boom prožívá například Záblatí, kde vzniká několik desítek novostaveb. Dalších 39 parcel město chystá v ulici Petra Cingra. Zahájilo zasíťování a regeneraci lokality. V závěru roku zastupitelé vybrali pro nové ulice a park pojmenování. Nový kruhový objezd, chodníky a mobiliář, 72 cykloboxů, místa pro krátkodobé parkování, několik stromů před historickou budovou vlakového nádraží. Bohumín s pomocí dotace vybudoval dopravní terminál. Začínat a končit zde bude většina autobusových spojů. Bohumínští znovu na špici. V celostátní plavecké soutěži obhájili první místo v kategorii měst do 50 000 obyvatel. Klání se vrátilo po nucené covidové pauze. Bohumín zvýšil počet svých triumfů na 11. Do akvacentra přišlo 659 lidí. Nejstaršímu bylo 91 let. Křižovatka u sportovní haly, napojená na dálniční přivaděč, bude nasvětlená. Je to jeden z námětů občanů. Ti se znovu osobně setkali se starostou a místostarosty na besedách přímo v městských částech. A bohumínští mají svůj hlas také ve sněmovně parlamentu. V dalším čtyřletém mandátu pokračuje Andrea Babišová. Získala 4379 preferenčních hlasů. Do Bohumína by se mohla vrátit tramvaj, symbol, který jezdil místními ulicemi do roku 1973. Město zvažuje, že tradici úzkorozchodky připomene modelem vozu. Odehrál se první krok. Soukromý investor sehnal podvozek, na kterém by mohl vzniknout. Rok je bohatý na knihy spojené s Bohumínem. Publikace s podporou města vydávají místní autoři. Vladimír Pustovka vyspovídal osobnosti. Josef Wagner zmapoval podzemí moravskoslezských Beskyd a Štěpánka Hašková napsala román o aktuálních tématech. Další kroky pro větší bezpečnost. V tomto roce městská policie připojila do svého systému další 4 nové kamery. Celkově jich má už 33. Bezpečněji bude také na silnicích. Bohumín poblíž restaurace Partizán vybudoval nasvícený přechod pro chodce a prostor upravil. Evangelický kostel slaví 120 let. K výročí dostala památkově chráněná budova rozsáhlou rekonstrukci podlahy. Na investici za více než 1,5 milionu korun přispěli kraj, město, církev i drobní dárci. Věřící přivítala o první adventní neděli slavnostní bohoslužba. Smetí, kam se podíváš. Z okolí Vrbického jezera dobrovolníci na jaře vysbírali 2,5 tuny odpadků. Jen strážníky odhalených černých skládek je pak nejvíce za poslední roky, skoro 130. Exponovaná místa proto sledují miniaturní policejní kamery. V nádražní ulici dojde dokonce na svérázný úklid. Starosta naházel skládky tam, odkud vzešly. Stará a nevyužívaná smuteční síň v areálu nemocnice se v tomto roce poroučela k zemi, aby uvolnila místo novým investicím. Město buduje za 58 milionů korun nový pavilon a parkoviště.
Do přístavby nemocnice přestěhuje většinu svých ambulancí, aby zlepšila komfort pacientům i personálu. Do konce roku je skelet pod střechou. Mezigenerační spolupráce funguje. Žáci gymnázia vyrobili 500 přáníček pro babičky a dědečky v domovech seniorů po celém kraji. Senior klub Bohumín, který se stal druhým nejlepším v Česku, pro změnu sbírá hrnečky. Vánoční sbírku dárků pořádá spolek Počteníčko. Hrnky najdou seniori v domovech pod stromečkem. Originální betlém zdobí výlohu salonu Mariška v centru. Kreativní skupina žen Krojovanek ručně uháčkovala 30 postaviček a zvířátek. Nejvyšší z nich měly až 20 cm. Složitější figurka zabrala i 2 týdny intenzivní práce. Bohumíňáci zkrátka umí.